Dnes je to již neskutečných 10 let, co vyšel první díl Crisis. Tahle doba je tak neskutečná taky z důvodu, že až na pár malých detailů ta hra i po takhle dlouhé době vypadá víceméně aktuálně. K tomu my se ale v průběhu dnešního povídání ještě dostaneme. Teďko mi spíše dovolte vlastně vás přivítat u videa, které bude vlastně o celé sérii Crisis, protože já tuhle sérii mám velice rád, obecně celou tuhle sérii mám velice rád. Věřím taky, že mnoho z vás uh, mě díky téhle sérii a videím z téhle série, hlavně z druhého dílu, ať už na mém starém kanálu, nebo na kanálu Sofi.cz, právě si našlo ke mně cestu. A tak tohle video považujte jako takové moje hezké vzpomínání na tuhle sérii, na tuhle značku a takové hezké rozjímání o tom, jak mě tahle hra bavila a vlastně ve své podstatě baví stále. Protože teď, jak jsem si po těch mnoha letech tu hru znovu zkoušel, aby jsem vám ji nějak relevantně mohl nahrát, tak jsem si vlastně uvědomil, jak je po těch mnoha letech ta hra stále zábavná. Dneska tedy neočekávejte nějaké extrémní komentování toho samotného dění, co vlastně uvidíte na obrazovce. Bude to spíše jenom tak podkreslovat tu situaci a to povídání o tom, jak tahle hra vlastně vznikala, co pro herní trh znamenala a co vlastně znamenala pro budoucnost ať už téhle série, tak dalších jiných her. Tak, za prvním Crysis a za všemi Crysis stojí vývojářské studio Crytek. Já věřím tomu, že Crytek většina z vás zná, a už jenom z toho důvodu, že to studio je prostě známé a proslavilo se právě hlavně sérií Crisis. Měli i další hry, o kterých se lehce zmíníme a o kterých budeme lehce mluvit, ale dnešní prioritou je pro nás série Crisis. Jediná vlastně taková výjimka a jediná hra, o které se budeme trošku zmiňovat více, přestože nepatří do téhle série, tak je hra Far Cry, protože ta přímo jakoby odstartovala tuhle samotnou sérii. Tak, hra samotná vyšla v roce 2007. My se přesuneme trošku ještě na zpátek do roku 2004 a ještě malinko dále kdy Krajtek vlastně byl celkem na samotném počátku, přestože vznikly v roce 98-99, tak teprve nějak opravdu o sobě vědět dali až přibližně v roce 2000, na přelomu roku 2002-2003 v tomhle období, kdy měli dohodu s NVD, že udělají technologické demo pro tehdy nové grafické karty GeForce 3, což je z dnešního pohledu opravdu zastaralá technologie, GeForce 3 v té době byly ale aktuální a velikým, velikým, velikou událostí na trhu by se dalo říci. Krajtek se tedy dohodl s NVD, že udělají technologické demo a to technologické demo vypadalo ve všech ohledech velice, ale opravdu velice dobře. Tím pádem se mohli začít soustředit na samotné hry, na tvorbu samotných her, Protože určitě, uh, sice nevidím do jejich hlav a neviděl jsem do jejich hlav, tak uh, věřím tomu, že určitě nechtěli strávit celou dobu děláním jenom technologických dem a svého enginu, přestože ten jejich engine byl v té době, už v té době byl nadčasový. Tak, když jsme u toho engineu a když se bavíme vlastně o tom engineu, tak uh, si zaslouží zmínit samozřejmě jeho jméno. Ten engine se jmenovala, stále jmenuje CryEngine. Za tu dobu, za těch mnoho let prošel několika generacemi. V současná generace je pátá. Uh, s, je to s, řeckým, s řeckou číslovkou s označením, nemá to klasickou číslovku, ale už se to víceméně tak ztratilo to označení té generace, už se snaží spíše promovat, že je to prostě CryEngine. CryEngine už v té době byl velice mocný nástroj, i v dnešní době je velice mocný nástroj, o to větší škoda vlastně je, že ho mnoho her nevyužívá, využívá ho méně her, než by bylo zdrávo, než by si to třeba zasloužili. Ale to je zase věc druhá a věc, na kterou asi úplně se tečko nechci soustředit. Vraťme se do roku 2004, kdy vyšlo první Far Cry. Proč mluvím o prvním Far Cry? Jak už jsem zmínil, tak je to vlastně hra, která potom uh, udělala to, že uh, dá se říct, že z ní vzniklo Crisis. V mnoha ohledech ta hra byla velice podobná, měla jiný příběh, v té době ji zaštěťovalo vydavatelství Ubisoft. Crisis mělo potom pod sebou EA, celou sérii Crysis měla pod sebou EA, takže uh, tam proběhla změna vydavatele. Ale uh, Far Cry vzniknul v roce 2004 a rok 2004 to nebyla úplně lehká doba pro novou hru, no, pro novou značku a pro hru, která chtěla uchvátit graficky. <laughs> Z jednoho prostého důvodu. V té, v té době vyšly dvě hry. Dvě důležité hry pro herní trh a jedna z těch her dokonce byla jedním opravdu velikým milníkem pro herní trh. Těmi dvěmi hrami v roce 2004 byl Half-Life 2 a Doom 3. Obě tyhle hry měly ambice stát se prostě nejlepšími hrami toho roku a nejlepé vypadajícími hrami toho roku. A... Každá ta hra samozřejmě trošku to pojala jinak, každá hra dopadla ve výsledku trošku jinak, ale co je důležité, takže Far Cry, vlastně, že první Far Cry neudělalo sobě ostudu a dokázalo stát bok po boku i těmhle dvěma ikonickým hrám. Tak, já teďko přemýšlím, jestli si mám vzít uh, odstřelovačku místo té brokovnice, ale asi si je zatím... Asi si brokovničku nechám, já věřím tomu, že se mi bude hodit. Tak, pokračuju dál v mém povídání. Takže vyšlo Far Cry. Hra v té době sklidila největší úspěch za její vizuální stránku. Obecně, víceméně všechny hry od Crytek'u, jestli měly něco dobrého, tak to byla vizuální stránka. Víceméně každá hra od Crytek'u měla nějaké nedostatky. A těch nedostatků nikdy nebylo úplně jako málo. I zdejší, teďko první Crisis má docela dost nedostatků a hlavně v pozdějším hraní a v pozdějším průběhu vyplývají na povrch. Přesto ta hra je velice dobrá a i po těch mnoha letech vám doporučuji si zahrát. Tak jo, takže to bychom měli. Vyšlo první Far Cry. Far Cry běželo na CryEngine první generace. Krajtek měl krásně našlápnuto, protože o sobě dal vědět jednou velice kvalitní hrou a chtěl dělat další hru samozřejmě zákonitě. Nevím, jestli byly nějaké peripety mezi vydavateli, nicméně jednoduše prostě přešli od Ubisoftu Ke EA a začali kutit Crysis. To bylo v roce 2006, kdy se o Crysis začalo vědět a kdy se o Crysis začalo mluvit a já jsem tu hru Sledoval vlastně od jejího úplného počátku. Proto uh, tohle video slouží jako taková moje příjemná vzpomínka na celou tuhle sérii, na ten první díl, hlavně protože uh, ten mě uchvátil ve své době celé to okolo toho vydávání té hry. Mě uchvátil v té době nejvíc, přestože kdybyste se mě zeptali, jaký díl bych považoval za ten nejlepší, tak já vám jednoznačně neodpovím. Já mám všechny ty díly velice rád, všechny ty díly mě bavily a každý z těch dílů má něco do sebe. Proto já vám neřeknu úplně jasnou odpověď, jaký z těch dílů je pro mě nejlepší a jaký bych si vybral, kdybych mohl hrát třeba jenom jeden. O těch rozdílech těch dílů k tomu se ještě dostaneme já teď budu mluvit spíše o tom samotném vývoji. V roce 2006 teda začaly se všude objevovat obr... ah, začaly se všude objevovat obrázky o hře jménem Crisis, která má vyjít pod EA. Nová hra od Cryteku, která má posunout grafiku úplně do jiné dimenze. A všichni byli neskutečně nadšení a hlavně natěšení, jak to vlastně dopadne. Far Cry se jim velice povedlo a tak všichni čekali, jenom, jenom, jenom lepší hru, než bylo samotné Far Cry. Očekávání byly opravdu obrovský, je to přibližně tak rok, co nastupuje Next Gen Era, v té době Next Gen Era, nové konzole PlayStation 3, Xbox 360 a všechny hry se přesouvají do Next Gen podoby. Vypadají suprově v té době a všichni od nich čekáme jen a jen to nejlepší. To, co potom jako ve výsledku předvedlo Crisis nečekal nikdo. Ta hra předčila veškerá očekávání. Samozřejmě očekávání byla obrovská, ale veškerá realistická očekávání opravdu předčila. Vypadala fenomenálně. Neskutečně na tu dobu a jestliže v té době jsme měli spousty v úvozovkách Next Gen titulů na nové konzole a spousty titulů, které se honosily grafikou Next Gen tak Crysis je, 1 byla ještě minimálně o jednu třídu dál. Mělo samozřejmě, za následek tohle mělo, že hra vyšla jenom na počítače a tak se nemusela opravdu omezovat na výkon konzoli. A ta hra se opravdu neomezovala. Ta hra si ukrojila z výkonu vašeho počítače té doby neskutečné množství. A víceméně nebyla takřka, nebo nebyl takřka nikdo, komu by běžela na maximální detaily v té době. Já jsem měl to štěstí, že jsem v té době měl nový počítač, a tak jsem si ji víceméně na ty nejvyšší detaily skoro užíval. Skoro užívám, říkám z toho důvodu, že uh, nejela úplně optimálně na ty nejvyšší detaily. Padalo mi to k patnáctky snímkům. Ale přesto já jsem si řekl, ne, nepodlehnu, já si to prostě níž než na ty nejvyšší detaily nenastavím. A tak jsem si užíval tu nádhernou grafiku euh, z propady sníků, ale kochal jsem se, protože do té doby vlastně jsem já ani nikdo jiný nic takového na počítače jako reálně běžet neviděli. Ta hra samotná nebyla euh, herními prvky některé zázračná. Zázračná byla tou samotnou technologií v té době. A když se na to koukáte teďko, věřím tomu, že když se na to koukáte teďko, tak nejenom, že vám můžu říct, že výkon mého počítače stále ta hra vytěžuje velice, až, až nehezky, i po těch deseti letech, tak sami musíte uznat, že až na těch pár detailů, které jsem zmínil už fůr, což je z dnešního pohledu hlavně rozlišení textur, například ta tráva a, a ta pev ta zem samotná nevypadá už tak zázračně, ale jinak ta hra vypadá velice hezky a opravdu celkem aktuálně. Takže v té době já jsem si tu hru opravdu užíval, ale ještě trošku se vraťme předtím, než to vlastně vyšlo. Protože z mého pohledu v té době, já jsem byl Puberťák, mě bylo 15, končil jsem základní školu vlastně když hra vyšla poprvé, nebo když prostě hra vyšla, tak já jsem byl v prváku, takže úplně na začátku prváku vlastně. Tím pádem já jsem byl na tu hru hrozně natěšený, v té době jsem neuměl ještě čekat, takže uh, vlastně to nějaké roční rok a půl dlouhé čekání na tu samotnou hru uh, od toho roku 2006 do 2007 do samotného toho vydání. Pro mě bylo něco neskutečného něco hrozně dlouhého. A uh, bylo to pro mě peklo, protože já jsem se na tu hru neskutečně těšil, stejně jako mnoho dalších dalších lidí. Uh, já si doteď vlastně si pamatuju uh, spousty různých ukázek, které Krajtek dělal. Docela musím říct, že takhle zpětně a vlastně zpětně i v té době uh, se jim povedlo to, že z té hry za stolik neukázali. A uh, potom člověk, když ji opravdu reálně hrál, tak zjistil, že mnoho věcí je tam jiných, než bylo v těch promovideích a tak. Přesto hra nesklamala. Uh, hodně, hodně, hodně věcí uh, oni pravděpodobně v průběhu vývoje ještě změnili, ale ty věci, které oni ukázali, tak uh, ne vždy úplně korespondovaly s tím, jak to bylo ve výsledku. Což v mnoha případech bývá špatně, protože uh, vzpomeňte si na skoro jakoukoliv uh, hru z poslední doby od Ubisoftu, kde všichni vlastně porovnávají. Úvodní videa s tím, jak hra ve skutečnosti vypadá, že všichni viní Ubisoft, že hra dostala downgrade a že vypadá hůře než na promo video, tak u Crisis to bylo víceméně obráceně a hra v té fázi nebo v tom stavu, v jakém vyšla, tak vypadala víceméně ještě lépe než když ji představovali. Což se z dnešního pohledu jako jen tak nevidí. Já si tady vezmu takhle raketomet, protože raketomet se může vždycky hodit. Tak, což se z dnešního pohledu ještě nevidí. Stejně samotný příběh, oni řekli, o co tam půjde, oni řekli, vlastně co se tam bude dít, ta, ta hlavní herní premisa taky byla nějak nastavená, ale to, jak se k tomu dostanete, přestože to ve videích různých ukázali, tak v samotné hře potom to bylo jinak. Jde tady, já to schrnu jenom opravdu velice lehce a krátce, jde tady o jistou mimozemskou technologii, o mimozemštěny a přestože tadyhle v úvodu jsou naši nepřátelé severokorejci, tak potom se dostaneme do takového mnohem většího konfliktu, kde nepřátelé nebudou jenom severokorejci, ale i mimozemšťané a mimozemská technologie. Tohle oni vlastně řekli a čekali jsme a věděli jsme, že v určité fázi hry celý ostrov vlastně zamrzne. A to, aby to vypadalo dobře, to zamrznutí, právě na to měl mít vliv i ten použitý engine, ten CryEngine. Když se podíváte, tak ten rozhled je opravdu obrovský a Vypadá to super. Vy. Ta hra nastavila vlastně uh, jednu z věcí, která se děje i v dnešní době, co se grafiky týče. Uh, koukněte se na vývoj grafiky v posledních pár letech a zjistíte, že za stolik už se to. Nehýbá. Jo, dospěli jsme do nějakého standardu, který vypadá opravdu suprově, ale za stolik se to nehýbá. Co se ale opravdu hýbá, a co vlastně nám dovoluje ten výkon navíc v průběhu těch uh, let, tak je to, že uh, můžeme na scénu dávat mnohem více věcí a celkově ta densita. Těch objektů a věcí a Crisis vlastně nastavilo to, že všude po té mapě se nachází hrozně moc a v té době pozor interaktivních předmětů. A jak vidíte, tak jakákoliv plechovka, která se tady válí, cokoliv, jakákoliv flaška, do čokoliv já střelím, tak se nějakou formou hýbe, a já s tím nějakou formou můžu interagovat. Což je super. A je to víceméně věc, kterou dneska uh, vlastně přidává. Nebo věc, která dneska přidává hrám na realističnosti. Ta samotná grafika se tolik už nehýbe a. Spíše se hýbe to, kolik v těch hrách máme věcí a kolik máme tam objektů vlastně na scéně, což Crysis nabídlo těch objektů opravdu přehršel a každý z nich byl i nějakou formou interaktivní, opravdu jste mohli cokoliv v té hře rozbít, jakákoliv polička, jakýkoliv stůl, jakákoliv noha od stolu, prostě mohla být rozstřelena, cokoliv a nějak, nějakou formou to fungovalo. Jo, vidíte, tadyhle mi prasknul stůl, prostě já ho, já ho můžu potom rozstřelit ještě více, a všechno se tady hýbe, všechno tady funguje, všechno tady padá, všechno, všechno je prostě interaktivní. Ou, oh, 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 což je věc, kterou, wow, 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 kterou uh, Crysis v té době hodně, jako promovalo, když řeknu. Tak. Zpátky k tomu vývoji. Takže my jsme věděli, že v určité době ten engine dovolí to, že vlastně celý ten ostrov zamrzne. To, jak se k tomu dostaneme, to, jak vlastně co se tam stane, to jsme úplně nevěděli. Věděli jsme, že za tím budou stát ty mimozemšťané a. Ve výsledku to vlastně bylo jinak trošku, než co oni promovali na těch svých videích, což je super. Vlastně bylo to úplně opačně, než oni ukazovali. Oni ukazovali, že my, my do té zamrzlé části vlezeme, a ve výsledku to bylo tak, že my jsme se potom dostali z mimozemské lodi a, a ta potom vlastně došlo k zamrznutí velké části toho ostrova. Tak, já se tady proplížím do toho kempu a budu pokračovat ve svém povídání. Tak, pojď, tak, pojď, tak, pojď. Máme, máme, máme. Ha! Tak, a jdeme na to, jdeme na to, trošku to. Uh! Trošku tady rozpoutáme peklo. Náš oblek samozřejmě nám zajistí to, že si tady můžeme s tím trošku pohrát. Tak jo. Dobrá dobrá, to bychom měli teda. Hra pomalu se blížila svému vydání. Myslím, že tam došlo k nějakým odkladům, ale to bylo víceméně očekávané, protože hra s takhle obrovským potenciálem uh, nemohla proběhnout vlastně jen tak. A já se divím, že vyšla tak brzy. Vyšla v roce 2007, a jen tak pro představu, rok 2007, v té době, vyšlo první Call of Duty Modern Warfare. Což je hra velice dobrá a hra dobrá i po těch letech, ale když si porovnáte grafiku Modern Warfare a grafiku Crisis, tak si teprve uvědomíte, jaký rozdíl vlastně tam ve skutečnosti je a jaký rozdíl tam ve skutečnosti byl. <laughs> Opět tady vidíte tu interaktivitu toho prostředí, že cokoliv vlastně vy uděláte, tak velkou formou ovlivní to prostředí. Je to něco, co oni samozřejmě promovali, něco, co oni chtěli, aby tam ve skutečnosti bylo, a něco, co já jsem jim ani v té době úplně jako nevěřil, že se to povede, protože já už jsem v té době hrál velice dlouhou dobu. A měl jsem na to docela jako realistický pohled a věděl jsem, co je v té době jakoby hardwareově možné a co je obecně jako možné ve hrách. A přesto mě uh, tohle touhle sérií a tímhle hlavně prvním dílem dokázali velice překvapit. Tak, ale, ole ježiš, a pojď. Krása. Dobrá, dobrá, dobrá. Uh, byl teda rok 2007, hra vyšla a začala sklízet velice, ale velice dobré hodnocení. Jediný její takový nedostatek byl, že skoro nikdo, jak už jsem zmínil, nemohl hrát na ty nejvyšší detaily. Hra byla neskutečně náročná na hardware, uh, byl to opravdu drtič hardwareu. Mno, po mnoho let vlastně byla takovým hlavním ukazatelem toho, jak výkonný máte počítač. Uh, skoro všechny jakoby herní servery, uh, hardwareové servery, je využívali k tomu, aby měřili výkon grafických karet, procesorů a víceméně každých komponent v počítači. A uh, ve své době byla teda opravdu neskutečně nádherná ale samozřejmě bylo to vykoupeno tou neskutečnou hardwareovou náročností která i po těch mnoha letech je vysoká já teďko hraju samozřejmě všechno mám nastavené na max, já bych si nedovolil vám to ukazovat v nějakém jiném stavu než v maximálním nastavení. Zároveň jsem tam nechtěl ale tu hru některak upravovat, takže tam nemám žádné grafické módy, žádné textury s vysokým rozlišením. Přestože jsou k nalezení, tak nic takového jsem tam nechtěl dávat, abyste viděli, jak hra vypadá ve své syrové podobě. Je to tedy některak neupravené. Jediné, co jsem na té hře upravoval, je, aby běžela ve dvěká rozlišení, protože to není nativně v menu podporované ale stačí přepsat jediný soubor, napsat si tam to rozlišení a máte ho tam. Takže uh, hra teď běží ve 2 rozlišení a by vypadala, co se rozlišení týče aktuálně. Ta je jediná teda změna, jinak je to opravdu syrová podoba Crisis a toho, jak vlastně vypadala ta hra už v té době. Uh, bylo to teda, tahle nádhera byla opravdu vykoupena uh, neskutečně a byla vykoupena obrovskou hardwareovou náročností, ale i přesto zabodovala. Ta hra skoro nikomu neběžela, ale i přesto zabodovala, protože ten samotný herní obsah vůbec nebyl špatný. Mnoho lidí říkalo v té době, oh, to je jenom obyčejné technologické demo. Ta hra, co se herní, co se herní stránky a herní náplně nemá co nabídnout, ale to vůbec není pravda. Ta hra byla ve své době a i v dnešní době, jaký takhle po té delší době hrají, tak byla velice silná a nabízela opravdu toho hodně a hlavně vám nabízela určitou volnost, která sice se s dalším a dalším levelem víceméně Smršťovala, zmenšovala a uh, mnoho lidí tuhle hru má za opravdu značný sandbox, ale má to spíše zkreslené těmi prvními, řekněme, třemi, čtyřmi levely. Uh, potom nastoupila spíš mnohem lineárnější hra a už se to, už to jelo v takých klasičtějších šlépějích. Nicméně, do určité chvíle vám nabízelo opravdu velikou volnost. Vy jste si uh, mohli v té hře dostatečně vyhrát. A mohli jste si vlastně zvolit svůj herní postup, jak jste chtěli hrát. Jak jste viděli, já jsem hodně se skrýval, hodněkrát jsem byl neviditelný, různě jsem ty vojáky přepadával ze zálohy, že o mě vlastně ani nevěděli. A taky můžete zvolit herní. Postup takový, že prostě vezmete si co možná nejsilnější zbraně, vlítnete do toho tábora, všechny je tam postřílíte a, a odejdete. Jde to a o dalších tělech věcech si budeme povídat za chvíli, až se tady podíváme na tu příběhovou animaci. Kouště, sává, boss. <tějí významení> Easy, darling. What happened to you? I'm okay. It's not my blood. Badowski, it... Something tore him to pieces. We thought no one was coming for us. What took you so long? Well, we had a little trouble finding your boat. Our boat? Our boat's gone. I contacted Langley a week ago. When no one came, we made a break for the harbor. But something... Something doesn't want us here. Something out there is killing people. Where's the rest of your team? Badowski's dead. The others are still at the excavation site. It's east of the heli base above the falls. You have to help them. They don't know what they found. Can you take us there, love? Sorry, love. I'm not going back. I barely made it out alive. Listen to me. We've been monitoring Rosenthal's work, he was excavating a statue in the jungle only it's it's not a statue it started transmitting a signal it led us to a structure in the mountain Rosenthal thinks it's evidence of a dead civilization we're not so sure I think we woke it up you may not have much time get Rosenthal's team out of here and secure this island whatever this thing is you can't let the Koreans have it I hate to break this up, but you've got trouble inbound. Part of an armored division is headed your way. You'd better get out of there fast. You take care of those tanks, Nomad. I'll get our little spy to a safe extraction point. Thank come. Krom toho, že teda se musíme postarat o tanky, které tady na nás útočí, tak já se chci vrátit k těm samotným herním principům a k těm herním postupům a k tomu vlastně samotnému hraní, jak se tato hra hraje a jak vy jste si mohli zvolit, jaký chcete hrát. A... Ta... Wow. Ta hra samotná vám dávala opravdu značnou volnost v tom, jak chcete hrát. A pro mnoho lidí byla tahle volnost s dalšími díly už omezená. Což já si tak úplně nemyslím. Mnoho lidí, jak jsem už zmínil, tak, když řeknu, zakořenilo svými myšlenkami a svými vzpomínkami vlastně v prvních pár levelech Crisis jedničky, které byly opravdu velice otevřené a nabízely dost prostoru na to vyhrát Skutečně vyhrát si. Uh, ty následující levely byly mnohem linárnější, ale mnoho lidí už si je třeba tolik nespomíná. Nebyly tak silné a uh, nejvíc na ně prostě zapůsobily ty, tyhle levely, které byly otevřené. Což je důvod vlastně, proč uh, pro mnoho lidí byly ty následující díly zklamáním. Já už bych se pomalu chtěl. Uh, s začít přesměrovávat na ty následující díly, s tím, že budeme opět trošku odbočovat zase k tomu dílu prvnímu, který současně hrajeme, aby jsme to nějak, nějakou formou porovnávali. A druhý díl, Crisis, měl samozřejmě obrovská očekávání, přestože první díl nebyl některé jako ohromně úspěšný z jednoho prostého důvodu, a to to, že vyšel jenom na počítače a mnoha lidem ještě v té době prostě rozumně nešel hrát díky té hardwareové náročnosti. Tak přestože prodeje nebyly některé k závratné, tak byly pravděpodobně takové, aby hra na sebe vydělala a aby tvůrci z Crytek'u se mohli soustředit na díl další. Tam slibovali, že se to změní. A že nám nabídnou trošku jinou džungli, protože, jak vidíte, tak velká část Crysis jedničky se odehrává v takovéhle džungli, v takovémhle trop, na takovémhle tropickém ostrově, stejně tak jako právě první Far Cry. Tím, tím ty hry víceméně uchvátily, protože nabídly prostředí, které bylo neokoukané a které bylo zajímavé, a hlavně na něm graficky opravdu vynikla ta technologie. Veškeré listy, které jste tady viděli, tak se hýbají, ať už jimi projdete nebo do nich střelíte. Je tady technologie na to, že těmi listy prochází sluneční světlo tak, jak by teoreticky, reálně procházelo. Jsou tady technologie, že mraky se dynamicky tvoří a dynamicky mění, to znamená, že nejsou statické. Až některé zbytečnosti z dnešního pohledu, a to mělo samozřejmě za následek to, že ten první díl byl tak hardwarově náročný. On byl opravdu technologicky napěchovaný, napěchovaný k prasknutí, ale. Následky byly dnes už pro všechny jasné a už dnes dokonce několikrát zmíněné. Druhý díl se z tohohle chtěl poučit. Chtěl se poučit vlastně z několika věcí, z nízké prodejnosti, kterou měla zajistit to, že druhý díl i na konzole. A právě z té, technu, z té hardwarové náročnosti. Tím, že hra musela běžet na konzolích, na konzolích z dneš, dnešní staré generace, v té době samozřejmě aktuální, tak uh, museli ten engine nějak odladit a museli ho udělat co nejrozumněji z dnešního pohledu, proto aby, aby prostě běžel. Uh, za mě se jim to povedlo a výsledek byl graficky za mě na počítači ještě lepší než tenhle první díl. Pro mnoho lidí tomu tak nebylo, ale já, já jsem zastánce toho, že se ti ty, ty, ty lidé mílí. Crisis 2, po tom, co získala Directix 11 patch, uh, tak vypadala lépe než ten na první díl. No, lidem se možná zdálo, že tahle hra vypadá lépe. A já to chápu, já to chápu. Šlo tam totiž hlavně o to samotné herní prostředí. Uh, Crisis 2 se z. Tropické džungle přesunula do džungle betonové. A tak jsme se dostali do New Yorku, do New Yorku uh, pod invazí. A to pro mnoho lidí nemusí být úplně tak atraktivní prostředí, jako tady ty tropické ostrovy. Tamhle pán sedí, vidíte, krása klídeček. Tak, což pro mnoho lidí teda nemusí být tak atraktivní prostředí. Přesto technologicky po tom DirectX 11 peči, který vyšel přibližně měsíc po vydání, nebo dva měsíce po vydání, tak technologicky ta hra byla mnohem dále a zajišťovala mnohem lepší efekty a mnohem obecně jako lepší vizuální stránku. Přesto samozřejmě, že to prostředí nemuselo být pro lidi tak atraktivní. Uh, jak se to ve výsledku povedlo? Za mě, za mě dost. Já jsem tu hru měl hrozně rád. Víceméně uh, Crazy Zvojka uh, byla ta hra, kterou jsem z he ze, ze série Crisis začal natáčet. Byla to ta hra, jejíž videa jste uh, někteří z vás pravděpodobně viděli. A já jsem v tu hru měl v té době hrozně moc rád. Já jsem ji jako docela veřejně na české YouTube scéně v té době, která byla. V úplně jiném stavu než dneska. Velice promoval a obhajoval jsem ji vůči tomu prvnímu dílu. Mnoho lidí uh, říkalo, že první díl je mnohem lepší, já si tím nejsem jistý, já s tím nesouhlasím, ale stejně, jak jsem uh, říkal v úvodu, tak si stojím za tím, že vám nedokážu říci, který díl mě bavil nejvíc. Každý z těch dílů má něco do sebe a Cřezy 2 uh, nabídla mnohem lepší. Pocit ze střelby, mnohem lepší. Uh, samotné, samotnou tu akčním pasáž a obecně využívání toho obleku bylo za mě dotaženo, takže jak dokonalosti. A opravdu i na tom menším prostředí, vizuálně menším prostředí, jste si mohli tu vaši cestu zvolit a mohli jste opravdu uh, hrát tak, jak jste chtěli. Uh, mohli jste se plížit, mohli jste většinu těch nepřátel zabíjet tak, že. Uh, jste k ním potichu přišli a oni o vás takřka nevěděli, stejně jako je to tady v tom prvním díle, když to v tom druhém to bylo ještě mnohem lepší, ten pocit z toho uh, zabíjení na blízko byl ještě mnohem uspokojivější, když pokud to můžeme takhle říct a obecně ta hra v mnoha ohledech předčila ten díl první. Pro mnoho lidí samozřejmě ne, pro mnoho lidí bylo uh, ten první díl mnohem lepší a já chápu, uh, Čem to tak mohlo být. Za mě je to opravdu spíše taková remíza. Takže jsme u z 2, rok 2011. Hra vyšla i na konzole, kde teda vypadala samozřejmě mnohem hůře, než jak vypadala na počítači, ale. Bylo to dobré, bylo to dobré, hra sklízela velice dobrá hodnocení. A obecně byla přijata dobře. Přestože samozřejmě tam byly nějaké neschody, co se to, to, to herního prostředí týče. Tam byly asi jako ty neschody největší. Že lidé nechtěli úplně přijmout tu změnu toho herního prostředí. Tak, co se těch samotných technologií ještě týče, tak. Crysis byla první hra, která využívala DirectX 10, což byl z dnešního pohledu takový, nebo je z dnešního pohledu taký zatracovaný DirectX. Vyšel v době Windows Vista a obecně celé Windows Vista je z dnešního pohledu bráno spíš jako takový Microsoftí odpad a takový systém, o kterém nikdo nechce mluvit a všichni chtějí dělat, že raději neexistoval. Uh, bylo to v téhle době, teda ten přínos DirectX desítky byl minimální. Bylo opravdu minimální, co se vizuální stránky týče, tak tam byly nějaké efekty navíc, respektive nějaká nastavení navíc a to, abyste to pustili vlastně na nejvyšší nastavení, tak jste to museli hrát pod DirectX desítkou, ale uh, k tomu nastavení se dalo dostat uh, i s DirectX devítkou a ta vizuální stránka byla takřka totožná. Bylo to spíše jenom také promo technologie, pravděpodobně zaplacené lidmi z Microsoftu nejspíše a byla to první hra teda, která tuhle technologie využívala. Potom, jak vyšla Crysis 2, tak samozřejmě v té době byla aktuální, nebo aktuální, spíše novinkou, byla DirectX 11. A já jsem říkal, že ta hra v určité chvíli získala DirectX 11 patch a ten její vizuální stránku opravdu ještě vylepšil a vyšperkoval v té době takřka k dokonalosti. Byla tam technologie jménem TESELACE, která dokázala to, že ploché, ploché stěny a různé z země a takové dokázaly vypadat, jako že jsou 3D. Přesto to neubíralo tolik výkonu a bylo to opravdu napichované technologiemi a vypadalo to dobře. Crysis 1 měla problém ten, že byla až moc těmi technologiemi napichovaná a ne, nebyla v té době úplně odladěna. Jak jsem říkal, tak všechno se tady hýbe, všechno je tady interaktivní, do všeho jste mohli střelit a ono to nějak zareagovalo. Všechno je tady dynamické, nic není statické, opravdu. Stromy se dají rozstřelovat. Když jsou tady sudy s nějakým olejem a vy do něj střelíte, tak z toho sudu teče v, v tom prostoru té střelby, ten olej vyt vytéká a v určitý moment přestane. A jakmile vystřelíte níže pod tu první střelu, tak ten olej zase vytéká. To znamená, že hra počítá s tím, že ten olej opravdu z toho sudu vytéká, takže všechno je tady dynamické. A to byl hlavní problém a hlavní vlastně ta hardwareová překážka nebo... Uh, nebo ta překážka pro ten hardware, protože hra byla díky tomu neskutečně náročná a mnoha lidem tady nešla. Crisis 2 eh, tohle měla napravit a ve skutečnosti opravdu napravila a byla mnohem lépe odladěná, vypadala lépe, respektive dokázala nabídnout eh, lepší efekty. To, jestli vypadala lépe, už bylo na tom, jak každému zcedlo to její prostředí. Crisis 3 vyšla dva roky na to a Turci slibovali, že se trošku vrátí k tomuhle prostředí. Celý New York nechali zarůst do zeleně a poslali nás několik let dopředu s tím, že uh, to, jaký to sklidilo úspěch či neúspěch, nebyl úplně některak zázračný a závratný a jednalo se spíše o hůře přijatý díl z té série. Wow. Jak vidíte, tak občas už se tady myhnou ty mimozemšťané. A přestože tohle je korejec, který samozřejmě nestojí na naší straně, tak uh, první, co ho zajímalo, byl ten mimozemšťan. Crazy Strojka teda uh, nabídla opět zelenější prostředí a snažila se <coughs> zajímat všechny Ať už ty lidi, které bavilo nebo kterým se líbilo Crysis 1, tak ty lidi, kterým se líbila Crysis 2. Byli jsme stále a pořád v New Yorku, kdežto tentokrát byl opravdu velice zarostlý a celý takový zelený, aby co nejvíce možná připodobňoval nebo byl, byl co nejvíce podobný prostředí z Crysis 1. Jak už jsem zmínil, tak uh, ta hra samotná nesklidila takový úspěch, uh, následně se potom s tou sérií už nepokračovalo, ale stále tu hru považuji za velice dobrou, určitě stále vám doporučuji si zahrát, pokud byste chtěli nějak se do té série dostat. A i po těch mnoha letech, jak jsem říkal, hra vyšla v roce 2013, tak i po těch mnoha letech... Uh, ta hra vypadá zatraceně dobře. Všechny ty hry z téhle série vypadají zatraceně dobře. A uh, stojí za to si je i z dnešního pohledu zahrát, protože... Protože to za to stojí. <laughs> Co na to říci? Koděk! Tak pojďte, tak pojďte, tak pojďte, tak pojďte. Tak, tímto Uh, mým hraním a tímto mým povídáním my už se dostáváme takřka na samotný závěr. Ještě tady si chvíli zastřílíme, uvidíte ještě hru v pohybu, taky uvidíte to, že ta dynamika toho boje opravdu se dá hodně měnit a hra jí, samotná ji dokáže hodně střídat. Uh, to otevřené prostředí, které vlastně vidíte vy tady, tak je opravdu deviza hlavně těch prvních levelů, ty následující, řekněme třeba od takového pátého levelu, už to začne být mnohem více lineární a uh, jste více svázáni uh, tím vlastně kam máte jít a kam jít můžete. Takhle to otevřené prostředí opravdu hlavně v tom úvodu té samotné hry. Přesto samozřejmě pro mnoho lidí, nebo na mnoho lidí to v té době hodně zapůsobilo, já jsem nebyl žádná výjimka, jen já jsem potom, když jsem hrál Crisis 2, tak jsem simultánně s tím hrál i první díl, takže jsem měl to srovnání opravdu aktuální a všímal jsem si toho, že ten rozdíl v té Otevřenosti toho světa není některé jakoby extrémně rozdílný, protože i v pozdějších levelech vám tato hra nabídne spíše uzavřenější prostředí. Což je vlastně i největší její nedostatek. Když už se dneska odprostíme od té hardwareové náročnosti, která prostě a jednoduše dneska už není překážkou a není problémem, tak největší její nedostatek je pozdější levely. Nejsou tak dobré, nejsou tak vyšperkované jako levely z úvodu hry. A je tam asi hodně vidět, že Krajteku trošku docházel dech v tom stylu, že oni potřebovali tu hru vydat. Potřebovali, aby ta hra už vyšla. A přestože v mnoha případech dokáží překvapit, a třeba uh, přechod mezi zamrzlou a nezamrzlou částí toho ostrova. Je i na dnešní dobu opravdu velice působivý, tak uh, ta pozdější část hry pro mnoho lidí, věřím tomu, že byla spíše tou nudnější částí hry. A u mě tomu nebylo rozdílně. Já sám jsem uh, tuhle hru dohrál několikrát. Dohrál jsem ji dokonce na nejtěžší obtížnost. Co mi co tady hrajeme dneska a co vy tady vidíte dneska, je obtížnost nejlehčí. A ani tak to není jako úplně jednoduché, ale spíše nám to dovoluje to, že já se můžu soustředit na samotné povídání a hraní nemusím nebo tomu hraní nemusím věnovat takovou pozornost, protože uh, se nemusím tolik bát o svůj život. Na nejtěžší obtížnost to už je potom jiný kafe a pro všechny, kteří by chtěli opravdu zajímavý herní zážitek, tak vám to doporučuji. Už jenom z toho důvodu, že třeba nepřátelé, jelikož to jsou severokorejci, tak oni na nejtěžší obtížnost nemluví anglicky a vy jim tedy nebudete rozumět, ale mluví korejsky, abyste jim opravdu nerozuměli. Což je hrozně zajímavý prvek a prvek, který nevím, jestli jsem jako někde vůbec jako v nějaké jiné hře viděl. To znamená, že vidíte, že Crytek nebyl opravdu jenom firmou, která by dělala technologické demo a na to napasovala nějaké levely. Ale Crytek byla firma, která opravdu dokázala do té hry promítnout svoje ideje, a svoje nápady a ty nápady byly i z dnešního pohledu docela zajímavé. Což jen a jen dobře, protože pro mnoho lidí tenhle první díl byl opravdu jenom technologické demo a já jsem se kde to jen šlo, tak jsem se to snažil vyvracet, protože tomu ani po těch letech nevěřím, jelikož ta hra uh, má velice silnou kampaň a hlavně Velice dlouhou kampaň, ono možná to byl taky ten problém, ta kampaň samotná vám zabere krásných 10-12 hodin uh, takového rozumného hraní, samozřejmě prosvištět se to dá opravdu mnohem rychleji, ale takového rozumného hraní, když si to dáte na těžší obtížnost, tak vám to klidně uh, zabere takovýhle čas, když se ještě kocháte tím prostředím, snažíte se ho proskoumávat, uh, tak vám to takovouhle dobu klidně zabere. A já si myslím, že kdyby ta hra byla o, řekněme, třeba nějakých 20-30% kratší, tak by dokázala nabídnout mnohem zajímavější herní náplň a třeba ty levely by mohly být všechny vyšperkované tak, jak jsou vlastně vyšperkované všechny ty první levely. To je takové moje jakoby schrnutí, co se s Krajtekem potom dělo dál, tak není to bohužel nic slavného, no. Uh, dělali Rise Sons of Rome pro Microsoft a pro v té době novou konzoli Xbox One. Následně to vyšlo i na počítač přibližně s ročním spožděním. Ta hra úspěch neměla, ta hra nebyla některá závratná, nebyla ani úplně špatná. To si jako nemyslím, sám jsem ji nějakou dobu hrál, ale není to... Není to to, co bývalo Crisis. no, už bohužel. Teďko, Nedávno proběhla jistá restrukturalizace v celém krajteku, jelikož tam bylo několik finančních problémů víceméně a celý krajtek se teď snaží nějak zaměřit na znovu na hry. No. Snaží se tvořit teď hru, jež se jmenuje Hunt s podtitulem Showdown, tuším, nejsem si úplně jistý, jež stále běží na CryEngineu, tím pádem CryEngine je stále vyvíjen a jen tak pro zajímavost třeba na CryEngineu třetí generace, na kterém běžel právě druhý Crysis a třetí Crysis, tak na velice upraveném teda CryEngine třetí generace bude běžet i české Kingdom Come. Takže Krajtek teďko není v úplně jako závidění hodném stavu, ale doufejme, že se třeba nějak ustálili a že třeba nějak se znovu schopí a dočkáme se od nich zase nějakých zajímavých her. Jinak co se týče prvního Crysis, tak... Uh, tvůrci, hlavně pravděpodobně EA, se snažilo, aby ten Prodejní úspěch nějak dohnali, nebo respektive ten prodejní neúspěch nějak dohnali a tak po pár letech vyšla Crisis 1 na konzole, vyšla lehce upravená, vyšla tak, že běžela na novém engineu, na engineu třetí generace, na kterém právě běželo Crisis 2 a Crisis 3 a který už byl uspůsoben nejenom pro ty počítače, ale i pro konzole. Tak jo... Uh, tímto se dostáváme vlastně ke konci tohoto levelu. Uh, prošli jsme se ho celý, prošli jsme si ho, snad vás to bavilo. Je to tohle moje povídání za tuhle sérii. Já bych té sérii a obecně kritiku chtěl poděkovat, protože ta hra a ty hry obecně uh, jsou a byly velice dobré. Já jsem si je velice užil, mám je velice rád. Uh, bavil jsem se u nich mnoho a mnoho hodin tohle byla přesně taková ta hra, kde jsem si jednotlivé levely opakovalo, a opakovalo, a opakoval Už jenom když k téhle první hře vyšlo demo, tak já jsem ho hrával tolikrát, že si to ani nedovedete představit. A tímto bych to chtěl tak nějak jako uzavřít. Doufám, že vám tedy tohle moje povídání se líbilo, doufám, že vás bavilo. A třeba si zahrajte Crysis sedničku nějaký nějaký ten level nebo jakýkoliv díl z téhle série, když už slavíme těch krásných deset let. Jo a ještě, ještě jedno malé technologické pobídnutí a ještě jedno malé technologické povídání, než se dostaneme do té jeskyně a na samotný závěr tohohle levelu. Tak pokud byste si Crysis chtěli dneska aktuálně koupit, tak tak učinte na Gogu nebo na Good Old Games, protože to je jediná platforma, kde se ta hra nachází ve své 64-bitové verzi. Přestože vy si ty soubory třeba někde stáhnou můžete a tu hru si tak můžete upravit, tak pokud chcete mít co nejméně práce s tím, aby vám ta hra fungovala dobře na moderních systémech, tak zabruste na Good Old Games a kupte si ji tam. Přestože je na Steamu, na Originu, tak jediná správná verze, když nepočítám DVDčko, tak jediná správná verze na digitálních distribucích je právě na Gogu. Tak jo, to by bylo asi všechno, já doufám, že se vám tohle povídání líbilo, doufám, že se vám líbilo tohle video z téhle hry, dejte mi jednoznačně vědět, uh, nemám problém občas něco takového udělat nějakému výročí nějaké hry, která mě svoji herní náplní nebo čímkoliv jiným zaujala a doufám, že se vám to líbilo, mějte se krásně a já se s vámi loučím. Chow chow chow. The situation's foobar. I still can't reach JSOC on the secure channel. Must be another jammer. We need to find it and take it out. Until then, we're on our own. The highlighted area of the map is about three clicks up this valley. The sooner we are off this rock, the better.